teplo. Celkem to ujde. Chceš to pověsit? Pověsím to, ty udělej něco horkého, je mi zima. A co bys rád, třeba čaj? Něco bez kofeinu, nechci dostat kofeinový šok. Něco s tím provedu. Jestli pak je v televizi záznam ze soudu. Poté, co se pan Alemajn přiznal... Právě to jde. Počkej, Jacku, mohl bys se na moment Jistě, jistě. Díky. Halo? Ano, tady je Hortnová. Podívej, je to na všech kanálech. Cože? Promiňte, ale žádáte mě o pozvání na naši svatbu? Cože? Ano, opravdu mě těší, že chcete přijít, ale ještě jsme ani nepočali nic plánovat. Kdo to je? Ano, jistě, dám vám vědět. Dobře, naschle. Počkej, kdo komu o tom řekl? Tomu nebudeš věřit, Jacku, je to legrační. Tak sláně. Vteřinku, já jenom... Halo? Ano, tady je Jennifer. Aha, víte, to je od vás. Moc hezké, ale já si to nemohu dovolit. Nemohu si dovolit vlastní svatební šaty. Někdo ti chce koupit, zaplatit šaty? Víte co, jestli změním svůj názor, tak vám dáme vědět. Ano, uvidíme se na svatbě. Naschle. Kdo to byl? Tomu nebudeš věřit, ale to byl Martin Bour, vlastní obchod se svatebními šaty. Aha, proto si ho musela pozvat na naši svatbu? Já ho nepozvala, ale ty, Jacku. Ano, ty. Jak to myslíš, že já? Když se otočíš a podíváš se na televizi, myslím, že to pochopíš. To se mám otočit? Jo. Chci to zveřejnit. To udělala Madeline. Madeline! No, teda to udělala Madeline! Její vina, víš? Co ti myslíš, že to není její vina? Ty jsi o tom věděla? Nevěděla jsem o tom, ne. Moment, ty jsi o tom věděla. Věděla jsi, že tě požádám o ruku přede všema? Všichni, co sledují televizi, viděli, jak tě žádám o ruku. Když se podívat na ostatní stanice, budeme tam taky, Jacku. Když je něco žhavého, tak navzájem přebírají materiál. No? Teda... Ne, řekl jsem to. Poslouchej, na tu svatbu pozvi všechny do jednoho. Platí. Pozvi mraky, pozvi všechny. Už víš, co měli ty telefonáty znamená. Všichni jsou zváni. Rozhodně na tom trvám. Všichni jsou zváni. Co ti řeknu? Jediný normální člověk nemůže tohle pozvání brát vážně. Chceš se vsadit? Ne, Jacku, budeš hrudý, no tak. Halo? Ano, tady je Jack Devero. Ano, to jsem já, něco vám řeknu, ne, zopakuju to. Nejste zváni na naši... Dej mi ten telefon, Jacku. Co je? Jacku, jsi v pořádku? Jacku, no tak co je?